Dobrý den, pane Einsteine. Dobrý den. Já jsem vás přišla požádat, zda byste mě mohl přenést z dnešní doby do doby, kdy ještě žili pralidé. Dobrý den. Dneska jsem vynalezl teleport přenášenou. A jdem se na něj podívat? Ano. Tady je. Tak jsme v lese a jdem se podívat, kde jsou ti pralidé. A už tam vidím, si se schovám. Mamut! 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 Dobrý den, pane pračlověk! Dobrý den, já jsem vás přišla navštívit. Já jsem Mamut! Já jsem Jana. Hugo! Hugo, krásně. A co tady děláte? Mamut! Chcete upejt mamuta? Mamut! Mě tak napadlo, co kdybych vás vzala k nám a ukázala vám naše spotřebiče, jak můžeme uvařit mamuta. Mamut? No, mamuta bychom upejt. Mamut, Hugo, mamut! Pojďte se mnou, ukážu vám. Ukážu vám, jak... No, mamut! To nechejte tady nechejte. Na mamut! Můžete se půjčit deštník. Na mamut! Pojďte, poletíme teleportem. Teleportem, tady. Mamut! Mamut! Pojďte, ne, tady je teleport, pojďte. Tak, a letíme. Hugo, pojď dál, tady bydlíme. Ano, Hugo, jdeš dál. Tady do dveří, tady bydlíme, pojď. Tady pojď. Tady, Hugo. Hugo, ježiš, to nemůžeš, to by tě elektřina pokopala. Tak Hugo, pojď ke mně, tady bydlím, pojďte můj pokoj. Mamut! Ježi, Hugo, vždyť nemůžeš rozebírat počítač, když je zapojený v elektřině. To prostě nejde, není mamut. To mamut. Mamut. To není mamut, to nemůžeš. Mamut. Ono by tě to znovu pokopalo, ta elektřina, to nemůžeš. Ale mamut. No. Hugo. Teď tady uvaříme toho tvojeho mamuta, ano, mamut. Tady uvaříme mamuta, mamut. Ne, tomu sporáku, to by mamut se popálil, tak. Mamut. Počkej, už je mamut hotový, dám ti ho. Posaď se ke stolu, mamut, zkus mamuta, já si zatím pro něco dojdu. Oh. Tak, Hugo. Ježišmarja, Hugo, nestrkej tu vidičku do zásuvky. To by tě znovu pokopalo, nemůžu. Mamut. Nestrkej, není ta mamut. Jest mamuta. Mamut. No. Tak, Hugo, pojď. Jsi velice čistočný člověk, začínáš být. Můžeš se u nás osprchovat. Mamuti tu nejsou, tady se osprchuješ. Jdeš do sprchy. Ano, Hugo, zatáhnu ti závěs. Už jsi osprchovaný, pojď dám ti ručník. Ručník osprchu. Tady se
zrcadlu se postav, ano, a já tě zatím učešu, dojdu proto. Tady ten, ti dám. Ne, počkej, nesmíš namočit fén do vody, to by tě pokopalo, by tě to, já nejsou tam ryby. Pojď, já tě ofén. Už mám? Mám, Jano. Počkej, stopni to. Já jsem vás přišla požádat. Potřebovala bych přenést z dnešní doby. Do doby, kdy ještě jediný pravý jde. Dobrý den. Dneska jsem vynález. Tak Hugo, pojď. Jsi velice čistotný člověk, začínáš být, takže se... Pak přišel očekávaný den. Bylo slyšet těžkou tupou ránu. Už je tam, nemůže ven. Mamuti, mamuti, na kořínky, na bobule se rutí. Kolem běhá hora masa, jo, to bude krása. Přežerem se zase k prasknutí. Mamut zmizel. Skoro celý v díře, kouká mu jen